kamarádů za Alenkou každý den. Stali se z nich nerozluční kamarádi. Potom se zjistili, že jeden bez druhého nemohou být. A tak se Alenkou konala se. Nikdo široko daleko nevyprávěl o ničem jiném. Alenka byla ta nejkrásnější hvězda v celém motýlím kraji. A víte děti, jak nakonec příběh Otakárka a Alenky dopadl? Ani jeden z nich nedokázal létat sám. Ale ještě na to, že když se chytí za ruku, budou mít a je odnesou, kam budou chtít. Oběma se tak splnil jejich veliký sen. A nejen to. Oba byli velmi šťastní, že mají jeden druhého. Časem se jim narodil chlapeček a holčička. Děti pojmenovali pomohli ke štěstí. Jelínek a Modřička. Celá rodinka žila šťastně a spokojeně dlouhé roky. Příběh o Otakárkovi a Alence se zapsal do dějin motýlího světa. Je příkladem toho, že když některé věci nedokážeme sami, můžeme je zvládnout společnými silami. Dobrou noc. O polepšeném mravenci. V jednom úzkém lese, který se rozprostíral na úpatí velké kopce, žila mravenčí rodina. Tatínek mravenec a když bylo zapotřebí, zastal veliký kus. Mravenčí maminka byla také šikovná a pracovitá. Kolem hrnečků v kuchyňce se otáčela, jako když se bíří sukénka lesní víly, tančící ve světlu. A práce, té bylo pořád dost. Jenom než se podařilo na zimu dostatek jídla, aby se průzí a dal přečkat. I stavba stále rozšiřujícího se mravenčí, na níž maminka s tatínkem pracovali s mravenčími rodinami, byla velice namáhavá. Jen malý mraveneček, dali mu jméno Kubík. Drobné mravenčí mámě a tátovi byl lenivý až hrůza. A k tomu všemu ještě neuvěřitelně vybíral. Co se hodilo ostatním, to pro něj nikdy nebylo dost dobré. O tom, jak tento malý mravenec dostal řádně za vyučenou a nejposlušnější kluk celého mraveniště, bude tato pohádka. Vejte pod své peřinky. Nádherný slunečný den, který v každém vzbuzoval jen ty nejhezčí spojení. Malý Kubík měl náladu chmurnou jak bouřkové mraky a od božího rána rodičům připravoval krušné chleby. Fuj, malinová přesnívka, tu jít nebudu. Podával Kuba mamince znechucený talířek se snídaní. Její ochutné, Kubíčku. Přidala jsem do ní čerstvý chorů. Přesvědčovala jí laskavě maminka. Ale to ne. On, že není jen tak někdo, aby jedl 2 dny po sobě stejné jídlo. A tak starostlivá maminka připravila novou snídaní, aby její mazánek nezůstal. Místo dětí se ale ten neplesatelé dopoledne noc povolal. Kubo! Pojď mi pomoct se dřevem! Volal který venku
tam mravenec, kterému pěstce zlomila nohu. Vidíš to? Kubo, jeden zlobivý. Kdyby se tímkoliv pomohl, když tě volal, nebylo by se to stalo. Začala se na malé podalebu zlobit s tím mami. No co? Chytl Kuba na omlovu a teď se lepší na sebe falovský vytrat. Teď nebyl novým rodičům tolik na olo. Konečně se vyskočil z lůžka. Ty lumpe, ty nebudeš spát? Byl paráda. Pro takového lenocha byla i chůze nikdo by nevěděl, že patří k nejpracovitějším tvařičům Plesnířích. No já, a teď už půjdu spínat. Chudou všech praven. Přitom to byl kluk jako Bůh. Maminka také na všechno nestačila. Ráno hned, jak oči otevřela, připravit snídani, Ty vospinko, no. prádlo, vypít podlahu a potřebí navařit něco k obědu. Tátu zlomená noha pořádně bolela. A ještě musela máma v volných chvílích hledat v lese bylinky na úlevu od bolu. Vařila léčivou kašičku, kterou táta mravenec po lžičkách užíval jak maminka uléhala unavená až běhla. Takhle to šlo pár dní, ale pomalu začalo docházet k mravenčí rodině vyšla studna. Opravdu bylo potřeba chodit až ke vzdálenému potoku. Nakonec se na střeše objevila další a to už bylo. To víš, že jo. Tam se toho vejde, co? Teď Ne. začne Kuba sekat do brodu. Kde má chyba lávky olenkové zlatí. Ty. Půl dne proležel v Dejte posteli sem. a když už to maminka nemohla vydržet a rozkvěla na Dám. radši se potichu Ne.